Takže vlastně čarodějnice se snaží vlastně ovládnout celý svět, vlastně ho vlastnit, že jo? Ona chce vlastnit celý svět a všechny ženský ve státě, v našem státě, jo? Když vlastně prožívají nějaký ty schizofrenie a nějaký stavy, prostě nějakých stavech žijou, tak vlastně když ženská chce vlastnit stát, jo? Tak vlastně pracuje pro ní, jo? Protože ta ženský se snaží vlastnit stát, jo? A to dělají doma na mužích prostě. A to je mata, kterou žádná žena ve státě prostě nedostihne, protože nevyskoumává, nebo nemá k dispozici takové prostředky a vlastně celý dějiny, že jo, výzkumu, který vlastně sloužily k tomu, aby ona se stala majitelem toho, jo. Takže ty ženy ji nikdy nedostihnou. Ty ženy ji nikdy nedostihnou. Nikdy. Jenom pracují pro ní. Prostě vyplňují svoje úkoly, programují si svoje doma muže, jo? A celá společnost pracuje pro ní. Takže takhle je navymyšlená mafie.